tohle mapa vypadá kurva creepy. No tak je to ústav, vole. Jo, Krysy, no jasný. Já jsem věděl, že to pamatuju. Takže vysvětlím, jo, zase rychle. Náš účel bude dávat cívky tady do té skřínky, jo. Tím to nabiješ? Dáš na celé, že mám vždy, když jo. Bude takzvaný... Zmáčne to někdo pátku? Tohle jsme snad vyhráli. Tak já se vždy přinesu. Damn. To jsou kozy, vole. Proštěstí si sám. Njoink! A když tak nestojíte v tom kruhu, protože vás to nějak sundá. Beggy. Jungle div? To je klasický jungle. Umba rumba. Kluzťo chlupacem! Kluzťo chlupacem! Kde seš, kluzťo chlu? Tady. Haru. Jeden kouka. Ty vole, on je tady, já do píči, já jsem mrtvej. To jsem já, no. Kam nerychle jak svině. Já, no, protože už všichni sedm. Krysa. Máš talíř, Tomáš? Já nevím, kam zdrvla, ale. Tady u mě chálka. A druhá hnedka tady. Bokaj tady. Hi, how are you? A tím už je chálka. A co hledáš? Cívku nebo Krysu? Krysu. Krysu mám, u mě. A máš talíř? Nemám. A to je poslední? Jo. Máme to. GG. Krása. Very nice. Ono tady bude, jo. Not today, Satan. Ahoj Fizzy, drž hubu. Ahoj Fizzy, potřebuji tvůj názor na tuhle strašidelnou mapu, kam se právě chystáme vydat. Já nevím co říct, to není frašova. Co to je? Všechny... Takže Fizzy, řekni nám, co jsi to tady právě nalezl za dveře. Jakou kryptu jsi našel? Jdeme se tam vydat. Piču, já jsem se posral. Dumpster down. Prohrál si. Where are you going? You're lost. Dollar Tree headset, so free, freer than a public restroom. Já jsem zase nezapl ten prostorový zvuk, já si chci dát facku. Co to? Takže... Co to je? Huh? Kámo, co se tady, co se... Dyně! Čau? Počkej, vidí... Ne. Kámo, jsem schizofrenik, mluví mi v hlavě! Kámo, já mu nerozumím! No zpátky, Jsem z... Ale tady! Do nekonečna, a ještě dál. Pojďte se mnou. Mě bliká motorka! Jo, protože tady ta borka. Co? Co se stalo? Já nevím, ona na mě naběhla, já jsem se malé posucal. Já mám hlasy v hlavě. Co s ní? Ne. Skočila na tebe. Ty ona upadla. Děláš sniff test?
Počkej. Mmm, so good. Ježišmarja. Já přemýšlím, jak to funguje, jako to. Já bych knihovnu čekal spíš dole. No nic, Martine, takže musím sám. Já jsem spálil v ránu. Bahno. Lopata, lopata. Njoink! Myslíš, že tak může být? Že ta borka nás může zabít jenom v té druhé dimenzi? To je šek. Aha, tady nemůže. On to nejde, on to nejde. Ještě dál? Ale tady něco je. Koukej. Tam je nějaká kniha. To máme asi, to máme asi chytat podle mě. Vemte dort někdo. Co to? Už jde. To chci, to vezmu. OK, a pojďme ven teďka, pojďme teďka ven. No, tak to tam zkus šoupnout. Na fakt? Jo, já to tam musím držet. Utop ho, hajzla. Utopím. Počkej, tak... On nám to vypil. Žeš, co to máš v ruce, vole? Polož to. Forget it. Máš... Nemám nic. Jo, počkej, počkej. On má nějakou hlavu ženskou. Já mám hlavu čistou. Tak ta to musíme... hlava, tyhle, takže, má... takže to musíme dát do nějakého hrobu a zakopat. Jo, kámo, ta hlava má na sobě. Jo, takže ty hroby vyplňujem. Ty vole. Mega. A co teď? No co teď? Uhni. Oči jebe. Aha. To je surové. Tak tady už to mají pošefený tak, že nemůžeš, no ne, že to nemůžeš dělat víc najednou. Nechyče. A to tě si nás bude hodit, takže ji nevidíme, tak se rozbrečím, kámo. Všem dáš hlavu. Pojď tam většinou udělat nějaký hlavu. No, ale oni to mají většinou udělaný tak, že třeba víc jak tři tam nebudou, víš? Co teď? Oni to mají většinou udělaný tak, že víc jak tři stejně nepůjdou to najít. Jeden groom je tady, ne? Tady je jídelna. Hele, pojďte to vzít někdo, pojďte to čapnout. Máte to, dort? Mám, beru. No pojď. To mega naštěvný. Mě by zajímalo, jak je tohle napadlo, ty vole. Ty máš další? Hm? Čák, ten kuk, toho mám. Dobrý, pojďte tam naházet. Já jdu zase na to druhý. Dobrá, no. Pomoc. Kucí. Jo, mě to říká furt. Mě se zvykneš. Jako čekám tady, no. Našel jsi, jako ty máš tu hlavu? No, tady je, no, u mě. Tam nic není, tam nic není, tam nic není, tam nic není, tam nic není. To je dead. Dead stars. Klíč od... What the fuck? To je to málo. Mě taky nervy, tyhle, ty mi buď generašujem tam. Kámo je k***rychlá, kluci, k***rychlá. Dobrý, jsem tu. Na týhle mapě je dobrý, že ty hlavy můžeš odložit, že nemusíš mít v ruce. Tady je dobrý, že ty hlavy můžeš odložit, že nemusíš mít u sebe, co dvo. Já tohle vidím jako takový menší elko, kámo. No moc nefitnu, ale. Lol? Lol, čum na mě. Aha, tak. Mě downloadlo něco v tom druhém světě, taková ta věc, co vždycky na zemi.
Para tak pas dalo do dona. Tohle je pro tři lidi strašně těžký, kámo. To bych dobře dal.